Vidíme se do dvojec. Teď si představte takovou tu japonskou džibu, jo, tak. A dozadu domácí cvik. A zrychlete a jedem, 2, 3, hop, 2, 3, pohyb, no. Honzo, takhle to doma flákáš, no jdi se vyspat, teda to, no, ježišmarja, chudák žena. Výborně, výborně. No, ona jí chodí, když nese ty Teď usmívej se, teď usměv. Předem. Petře, jak se ti líbilo? Přednášky, jak se ti líbí, prosím. No, přednášky, bylo to poučné, zejména pro mě jako, nejenom jako pro všechny, ale já jsem tady nejenom poprvé na rekondici, ale jsem krátkou dobu v plným invalidním, takže si začínám zvykat a získávám tady taky potřebné informace, co se týče potravy a způsobu života, který tuto nemoc jako zažene do ústraní a můžu s tím žít jako vyrovnaným životem. Ale dáš jim nejsilnější zážitek a takový nejtěžší zážitek tady z rekondice. Nejsilnější a nejtěžší, no tak to jsem asi já. No a kde to bylo nejvíc cítit? Kde to bylo nejvíc cítit, jako? No tak asi na tom koni. A jaké to bylo? Bezvadný. Pro mě ovšem jenom. Pro toho koně nevím. Pro mě bylo zase velice příjemným překvapením. Cvičila jsem tady na dece a Hanička povídá, rychle deku, oblíkni se a běž dolů, je tam překvapení. No a tak jsem se teda oblíkla celá roztřesená, rychle, ono mi to moc rychle nejde po těch schodech. A vyjdu ven a tam krásný kočár, 2 koně zapřežený a my jsme udělali nádherný okruh po celém okolí, takže jsme si to tady mohli prohlídnout. Bylo to bezvadný.
Podívejte se na